Vzpomeň si, vzpomeň na 5. listopad, na pokus o prachový atentát. Snad je to na snadě, proč příběh o té zradě nám doteď nedá spát. Co o tom muži vím? Vím, že se jmenoval Guy Fawkes a roku 1605 se pokusil vyhodit parlament do vzduchu. Myslíš, že na to lidi skočí? Proč ne? My jsme BTN. Naším úkolem je informovat, ne si vymýšlet. To je přece práce vlády. Ač lze během konverzace argumentovat obuškem, slovům to na síle nijak neubere. Slova zprostředkují smysl a pro ty, kdo jim popřejí sluchu, zhmotní pravdu. A pravdou je, že v téhle zemi něco proklatě zavání, vidíte? Krutost a bezpráví, intolerance a útlak. A tam, kde bylo právo protestovat a myslet a mluvit podle svého, tam dnes máte cenzory a bezpečnostní systémy, které kážou konformismus a požadují poslušnost. Chce to kamery. Jak tomu došlo? Kdo nese vinu? Někteří tu mají větší odpovědnost než ostatní a ti budou nuceni vysvětlovat. Nicméně s pravdou ven, pokud hledáte viníky, stačí se podívat do zrcadla. Já vím, proč jste to udělali. A vím, že se bojíte. Kdo by se nebál? Válka, teror, nemoc. Bezpočet problémů se spiklo, aby skalilo vaše uvažování a oloupilo vás o zdravý rozum. Strach z vás vše vysál. Čest, spravedlnost a svoboda jsou víc než slova. Je to životní názor. Lidé by se neměli bát své vlády. To vláda by se měla bát lidí. Co když ty nejhorší, nejotřesnější biologické útoky v historii téhle země nebyly dílem žádných extrémistů? To nechápu. My víme, že byli. Chytli je, přiznali se. A byli popraveni, já vím. A třeba to tak i bylo. Ale vzhledem k událostem a všem těm náhodám se musím ptát, zda se to všechno neudálo jinak. Nejdřív se tváří, že vyvíjejí biologické zbraně a proto se na náklady nehledí. Nicméně pravým cílem projektu je moc. Úplná, totální, všeobjímající nadvláda. Představte si virus, nejhrozivější ze všech možných. A pak si představte, že vy jediný máte lék. A když vám jde jen o moc, jak s takovou zbraní naložíte? Co byl zač? Byl Edmond Dantes. Byl to můj otec. I má matka. Můj bratr. Můj přítel. Byl vy. I já. Byl v každém z nás.